Čus, já jsem Richard Klimek a chtěl bych vám ukázat novou pecku od firmy Fortvik. Jsou to akumulátové nůžky TG30. Tak se na to pojďme podívat. Balení nalezneme samozřejmě. Nůžky, propojovací kabel, baterii, nabíječku na baterii, servisní příslušenství a batoh na baterii, abychom to nemuseli tahat v rukách. Tak, jdem to zapojit.